Jogurt se stal každodenní součástí našeho jídelníčku, ať už samotný bílý, nebo ochucený, anebo jako součást pokrmu. Na začátku nefalšovaného českého jogurtu jsou pastviny plné kraviček. Právě ony dávají den co den mléko, které je základní surovinou. Jogurt se vyrábí z mléka kraviček, které vidíte tady v pozadí. Ruční dojení je už minulostí. Kravičky každé ráno projdou plně automatickým dojícím kolotočem a mléka se lidská ruka ani nedotkne. Eliminuje se tak jakékoliv znečištění. I přesto se kvalita mléka kontroluje, a to několikrát. Ono se to mléko kontroluje vlastně už na stáji, to se bere dvakrát v měsíce, se berou takové velké vzorky a potom každá cisterna, která k nám přijede, ta se musí zkontrolovat, jestli opravdu obsahuje to, co má, jestli tam jsou nějaké inhibční látky nebo tak. Po kontrole může začít výroba jogurtu. Mléko se přiveze do mlékárny, kde se spasterizuje, to znamená mlékárensky se ošetří, aby bylo zdravotně nezávadné. Mléko se nastandardizuje, upraví a potom se do mléka, které je teplé zhruba 45 stupňů Celsia, se přidá jogurtová kultura, v tomto případě kultura, která je prospěšná lidskému zdraví. Jogurt se potom zahřívá zhruba po dobu 6 nebo 7 hodin. Jakmile jogurt dosáhne určitého stupně kyselosti, tanky přepnou na chlazení a přibližně za 24 hodin je jogurtová směs připravena na plnění do kelímků. Jogurt zraje až v kelímku ve skladu. Specialita našeho podniku je výroba takzvaného ustátého nebo selského jogurtu. Jeho specialitou je to, že jogurtová směs zraje v kelímku, ne ve výrobním tanku. Je to výroba poměrně velmi náročná, kde záleží na kvalitě vstupní suroviny, na dodržení technologického postupu, aby ten výsledný efekt byl hotový. Pokud jde o jogurt s příchutí, smíchají se později dvě směsi. Základem té druhé je ovocná složka a připravuje se v podobných tancích, jen v kotlích o pár metrů dál. Do jogurtu se dají přidávat i různé ovocné komponenty, kdy z bílého jogurtu po přidání toho komponentu se stává jahodový, broskvový nebo jogurt podle toho daného aditiva. My vlastně při vývoji sledujeme trendy, které jsou u nás v zahraničí, snažíme se jim přizpůsobit, ale na spoustu vlastně nápadů nás přijedou naši zákazníci, jednak děti a také dospělí. Jsou tam nějaký wellness trendy, to znamená, jako aby si člověk cítil dobře, potom trendy zdravotní, aby opravdu, jak se to obsahovalo vitamíny a minerální látky. No a potom taky se třeba člověk ráno probudí a zjistí, že by mu chutnal tady ten jogurt, tak se ho snaží vyvinout. No. Náš zákazník, náš pán. A tak pokud vymyslíte příchuť jogurtu, kterou byste chtěli vídat ve své ledničce a přesvědčíte rodinu a pár známých, v mlékárně vám ho vyrobí. Populace se jde skupina zákazníků, která by si přála čokoládový jogurt ve větším balení, jdeme jim vstříc. To mléko s kulturou jde přes pumpy na plnící automat, který je plně aseptický, to znamená ošetřený tak, aby nedocházelo ke styku s potravinou, aby ty výrobky byly hygienicky nezávadné a kvalitní. Úkolem plnící linky je zabalit jogurt nebo jogurtový výrobek do obalu, aby byl ke spotřebiteli dodán v neporušené kvalitě. Ta plnící linka podává kelímky, kelímek je vysterilizován, dále se naplní jogurtová složka, přikryje se hliníkovým víčkem, které se zavaří, dále jde na značící zařízení, takzvaný inkjet, kde se nastříká vlastně datum spotřeby a šarže toho výrobku. Potom v kartonech putuje na palety a do chladících boxů, kde jogurt dozrává, a proto se musí pečlivě hlídat hned několik parametrů. Nejdůležitější je samozřejmě teplota. Základem je silná kontrola, musíte zkontrolovat vlastně vstupní suroviny, to znamená mléko, aby neobsahovalo nějaké nebezpečné látky, potom ty ovocné složky, no a potom hlavní kontrola toho výrobního procesu, to znamená, jak to zraje, jak to uzrálo, no a potom výstupní kontrola, jestli opravdu ten jogurt je takový, jak má být, jestli odpovídá standardu. Zatímco ještě před pár lety lidé kupovali především levnější jogurty, dnes je trend jiný a zákazník si za kvalitní jogurt rád připlatí. A který z jogurtů je mezi lidmi nejoblíbenější? Nejčastěji u nás hosté kupují z řady selských a dominantou je bílý. Následují potom různé ovocné, jako je klasika jahoda, borůvka, ale i speciální, co si u nás vyberou, jako je švestka s cereáliemi, pražené cereálie nebo velmi dobrý irská káva. V mléčném baru se ale jogurt podává i netradičním způsobem, buď ve formě šejku, nebo jako součást ovocného poháru. Děláme z toho
mléčné koktejly jogurtové, ať už je to jahodový, borůvkový, irská káva, anebo i z řady aktivních, černá třešeň, které jsou obohacený o selen, vitamin, zinek a podobně. A nebo si sami v samoobslužném ovobaru vyberou jogurt a sami dochutí ovocem, jahodami, malinami a také máme k dispozici pro děti piškoty, lentilky, oříšky nebo medem.